sala plana, a beleza baila. Ela esconde na noite, samba, fiesta. Vamos, sala plana, a beleza baila. Ela esconde na noite. Tak, jdem na to.
giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. Dobře. Do Zlosejna nebo do Úžic? Můžem. Jo, jeden. Super. Jo, jasný. Tak, jedu svůj, jestli tam jsem nechal auto. Jasný. No, dík. Se známe? Asi ještě ne. Keša z Zlosejna, čau. Kam jedeš? Já jsem jako původně jako směrem jako na Koještice, na tankovačil, ale tak můžem ty Úžice. Hele. Tak já vystoupím. Tak děkuji moc. Tak čau. Mějte, čau. Čau. Slyšíš to, jo? To je to, o čem jsem mluvil, to je ono. Tak jo. Tak čau. Oh, my God.